Stavba za nádražní komunikace v Suchém Vrbném u Českých Budějovic se podle některých místních lidí zastavila. Podle dodavatele stavby probíhají práce podle harmonogramu. V Jordánu už se mohou koupat lidé. Muzikál Romeo a Julie se v srpnu vrací na zámek v Hluboké nad Vltavou. I dnes vás vítám u zpráv České televize. Hezký den. Práce na takzvané zanádražní komunikaci v Suchém Vrbném se podle některých místních lidí zastavily. Tvrdí, že dělníci rozkopali silnici a od té doby se stavba nikam nepohla. Společnost Eurovia říká, že práce probíhají podle plánu. Vedení města ale sdružení přiznává. Kvůli šachtě v ulici Vrbenská se prý musel narychlo změnit projekt. Stavba za nádražní komunikace v Suchém Vrbném u Českých Budějovic zkomplikovala život některým místním obyvatelům. Řidiči, pokud nemají vyřízené povolení, musí po objízdných trasách. Několik ulic tady rozkopali dělníci v polovině července. Jaroslav Pospíšil má v Suchém Vrbném trafiku. Nejenže kvůli zavřené silnici přichází o peníze navíc, ale říká, že se stavba zastavila. Jsou to komplikace, že jo, jak v dopravě, tak pro lidi místní. A nejvíc jako vnímám to, že se tam nepracuje. Hodně lidí to štve, co tady chodí okolo, říkají, že by se tam občas pracovat mohlo. Práci jsem tam viděl 3 dny akorát, jinak od té doby se tam občas někdo potuluje a jinak nic, práce stojí. Minulý týden se tady ještě pracovalo, ale tento týden stojí stroje, v zaměstnanci žádný, pracovníci a prostě se to úplně zastavilo. Společnost Eurovia, která má stavbu na starosti, říká, že vše probíhá podle plánu. Původní povrch silnice byl odstraněn a nyní probíhají přípravné práce pro přeložky inženýrských sítí. Konkrétně pro vodovod a kanalizace práce na těchto stavebních objektech budou v plném rozsahu zahájeny v příštím týdnu. Jakmile budou inženýrské sítě položeny, budeme pokládat nový povrch komunikací, včetně konstrukčních vrstev. To, že se práce na čas zastavily, ale město přiznává. Sice probíhají přípravné práce, ale za nádražku před několika dny zbrzdila šachta, kvůli které musel být narychlo změněn projekt. Došlo tam k drobnému zpoždění ohledně šachty, která je za ulici Vrbenskou, to znamená vlastně Dobrovodská plynárenská, kde se po odkrytí těch sítí se zjistilo, že se tam kříží kabel EONu a kanalizace, museli jsme to urychleně vyřešit prefabrikovanou jímkou změnou teda projektu. Stavba zatím probíhá plus minus nějaké dny zpoždění s harmonogramem. Stavba za nádražní komunikace v Suchém Vrbném je naplánována až do ledna příštího roku. Lucie Kándlová, Jihočeská televize. Ruské embargo na dovoz většiny potravin se na jihu Čech zřejmě nejvíc dotkne mlékárny Madeta. Tržby zpracovatele mléka se propadnou o stovky milionů korun. Mlékárna musí hledat nová odbytiště, což nebude jednoduché. Naopak ztráty ruského trhu se nemusí obávat jindřichohradecká likérka Fruko Schulz. Dovoz alkoholu totiž Rusko nezakázalo. Vodáci na jihu Čech budou mít o víkendu dobré podmínky na splouvání řek. Průtoky se díky dešťům mírně zvýšily. Vltava je splavná nejen od vyššího brodu do Českých Budějovic, ale i na horním toku v okolí Soumarského mostu. Samozřejmě jen s potřebnou registrací. Více vody je momentálně také v Otavě. Na dolním toku je dobře splavná Lužnice pod Táborem. V řece Vltavě u vodní elektrárny na Sokolském ostrově v Českých Budějovicích byla v pátek krátce po 10:30 dopoledne nalezena mrtvá žena. Tělo leželo ve vodě u pravého břehu řeky Vltavy. Kriminalisté po jeho vytažení z vody odhadli věk ženy na 30 až 40 let. Její totožnost ale zatím neznají. Lékař na místě nařídil soudní pitvu. Ta by měla kriminalistům přinést další informace. V Jordánu se už mohou koupat lidé. Voda je podle hygieniků ke koupání vhodná. Odbahnění nádrže tu skončilo po 2,5 letech. Projekt vyšel na 460 milionů korun a zahrnoval i výstavbu spodní výpustě, která umožní manipulaci s vodní hladinou v případě povodní. Dalších 41 milionů korun si vyžádali opravy povodňových škod. Odbahnění bylo jednou z důležitých věcí, ale já tomu ještě předřazuji stavbu spodní výpusti, opravu hlavní hráze a některých břehových partií a určitě také vyjmutí pyrotechniky ze dna nádrže. Ta akce samozřejmě měla svůj nějaký průběh, svoje potíže. Jedním z vážných problémů bylo protržení hráze před 2 lety, kdy v Jordánu uhynulo 16 tun ryb. Dnes se vše podařilo dovést do zdárného konce. Ze dna zmizelo přes 260 tisíc krychlových metrů
metrů bahna. Nezanesená sedimentem by mohla nádrž v budoucnu zůstat, ale jen v případě vybudování čistícího zařízení. Jeho cena se pohybuje v řádu miliard korun a město o něm zatím neuvažuje. Dnešní stav je relativně uspokojivý, ale samozřejmě to, co bychom potřebovali, je postupně budovat v tom povodí za prvé protierozní úpravy, tak aby se omezily splachy a pochopitelně také zlepšení těch emisních ukazatelů na vypouštění odpadních vod z jednotlivých obcí. Tábor nyní zvažuje i koupy malého Jordánu od rybářů ze Štěčí Líhně Esox. Ten je součástí rozsáhlého povodí nad Táborem. Sloužit by měl k zachycení bahna a sedimentu. Bude to na rozhodování teď zastupitelstva jednak tohoto a myslím, že i toho příštího. Já osobně jsem pro, vidím to jako vodohospodář svojí profesí jako velmi, velmi důležitou věc. Jordán zásobuje Tábor pitnou vodou. Při normální výšce hladiny zadržuje až 3 miliony metrů krychlových vody. K normálu teď chybí přibližně 10 metrů. Některé části dna nádrže proto zarůstají zelení. Voda tu je ale hygieniky doporučená ke koupání a chystají se tu i stavební úpravy terénu pro vybudování přírodní plovárny. Bude nějaká převlíkárna, nějaké bife s občerstvením, ale bude to bez plavčíka, bez nějakého regulovaného provozu. Vendula Kostohryzová, Jihočeská televize. V Českých Budějovicích začnou na podzim fungovat dvě nové mateřské školy. Jedna vznikne v areálu nemocnice a druhá v objektu Vysoké školy technické a ekonomické. Dohromady tak vznikne v obou zařízeních 94 nových míst. České Budějovice patří k městům, které dlouhodobě trápí nedostatečná kapacita mateřských škol. Po letošním zápisu se v krajském městě nedostalo na 190 dětí, jejichž rodiče žádali o umístění do předškolních zařízení. Na vltavské vodní nádrži Orlík na Písecku platí na dvou místech zákaz koupání. Týká se lokalit Vojníkov a Podolsko. V těchto místech voda dlouhodobě vykazuje nedostatečnou kvalitu. Podle rozborů ve vodě byly překročeny hodnoty ukazatele sinic, vodního květu a není ideální průhlednost. U některých citlivých jedinců by se mohly vyskytnout zdravotní potíže. Hygienici proto doporučují, aby se lidé po koupání osprchovali čistou vodou. Pohonné hmoty v Jihočeském kraji za poslední týden mírně zlevnily. Natural 95 průměrně stojí 36 korun a 68 haléřů, nafta 35,90. Benzín i nafta v Jihočeském kraji zůstávají stále levnější než je celostátní průměr. V případě Naturalu 95 je rozdíl 16 haléřů, u nafty jde o 27 haléřů. Úspěšný muzikál Romeo a Julie se v srpnu po několika letech vrací na zámek v Hluboké nad Vltavou. Známý příběh lásky mladých milenců a nenávisti dvou rodů je velkým tahákem pro diváky. Muzikálové zpracování předlohy Williama Shakespearea láká i díky hudbě skladatele Zdeňka Bartáka. Příběh lásky slavných milenců, ale i nenávisti mezi Capulety a Montecchi. To je muzikál Romeo a Julie, který se v srpnu odehraje na zámku Hluboká. Série představení začíná o víkendu. Vy se díváte na záběry z generálky. Chci jenom si dát mír. Zastrč ten meč a nebo mi je pomoc rozrazit. S mečem jdeš hlásat mír. V muzikálu nechybí láska, romantika ani komplikované vztahy, napětí a souboje. V roli Julie se opět představí skvělá zpěvačka Zuzana Benešová. To je víc než o čem sním, to si sotva zaslouží. Je to velká role, je to docela obtížná role, ale já už ji hraju po několikáté a mám k ní silné pouto, takže se na to moc těším. Na nádvoří Hlubockého zámku se Romeo a Julie vrací po třech letech. V muzikálu se představí 40 účinkujících, kteří zkoušeli dva měsíce. Je nová choreografie, Petra Parvoničová se o ní postarala tentokrát a je výborná. A je tam taky spoustu bravurních nových zpěváků a tanečníků. Náročný režisér David Kody se letos postaral o nové pojetí některých scén. Že by to mělo být zase o stupeň výš, než to bylo před 3-4 lety. Partnerem krásné Julie bude Romeo Jan Kopečný. Muzikálovému zpracování slavného příběhu nic nechybí. Divákům nabídne ještě něco navíc. Tak především super zpěv, tanec a herectví. A Romeo a Julie má ještě jednu výhodu a to, že je to překrásný titul, samozřejmě William Shakespeare a ještě k tomu nádherná hudba Zdeňka Bartáka. I asi proto ten Zdeněk Barták dostal tu světovou cenu Grand Prix v Soulu v roce 2002.
takže myslím, že by to měl být zážitek pro diváky. Jihočeské publikum pozná budějovickou operní zpěvačku Ivu Hošpesovou. Muzikál se Na hluboké bude hrát 8x. Já se teda těším na každý večer, protože po každý je to jiný publikum a jiná atmosféra. Jihočeský Romeo Jan Kopečný přiznal, že se na zámku vyrovnává s trémou. Já osobně mám v sobě obrovský tlak a nervozitu, ale po těch prvních výstupech už to pomalinku klesá a ten konec už se v podstatě jenom užívá. Jak Kopečný, tak Benešová už ale v muzikálech ukázali, že jsou výbornými zpěváky. Muzikál Romeo a Julie nabízí silný příběh s krásnou hudbou. O lístky je proto velký zájem. Zprávy jsou u svého konce, já se na vás těším brzy na viděnou. Máte problém na silnici? Ne každý vám pomůže. Vaše nehoda, naše starost. Spolehněte se na nejsilnější partnery pojišťoven. Potřebujete taxi? Volejte 14 014 nebo 800 14 15 16. Volejte taxi Budějovice. Cestovní kancelář Saturn nabízí pobytové zájezdy do Chorvatska, Itálie a Španělska. Dále cykloturistické a poznávací zájezdy po Evropě a relaxační pobyty do termálních lázní v Maďarsku a Německu. Navštivte nás v Českých Budějovicích v ulici Karla IV. Barvy Komplet na Rudolfovské ulici a v prodejně Kaparol ve Štecherově Mlíně. V prodejnách Barvy Komplet je pro vás připraven kompletní sortiment barev a kvalitní personál. Barvy Komplet jsou tu pro vás. Rodinná firma Měšťan. S námi budete mít veškerý otravný hmyz na háku. Skoncujeme s ním. Více na www.mestaninc.cz. Pozor, změna. Velkoobchod Aspera na nové adrese. V Křižíkově ulici v Českých Budějovicích. Aspera nejlepší je. Jihočeský kraj plánuje obchvat trhových svinů, vedení města ho ale nechce. Strakonická nemocnice poskytuje kvalitní péči pacientům z několika okresů. V Jindřichově Hradci funguje půl roku integrovaný dopravní systém, cestujícím vyhovuje. Vítám vás u magazínu U nás v kraji. Hezký den. Radní trhových svinů nesouhlasí s trasou severního obchvatu města, kterou vypracoval Jihočeský kraj. Vybudování komunikace by omezilo rozvoj firem a narušilo klidovou zónu. Vedení kraje názor radních překvapil. Na negativní dopady ho město předem neupozornilo a nevyjádřilo se ani ke zpracované studii. Jihočeský kraj vypracoval trasu severního obchvatu, který má v budoucnu vyřešit nárůst dopravy v centru trhových svinů. Měla by ulehčit takovému tomu úzkému hrdlu v průtahu trhových svinů, kde je mnohdy možná dopravní situace poměrně složitá. Trasa severního obchvatu vede přes Otěvěk kolem klidové zóny a Hřbitova přes Červený vrch. Starosta trhových svinů ale s návrhem nesouhlasí. Je velice důležitý, že omezuje rozvoj dvou firem, které zaměstnávají dohromady 600 lidí. Starosta Radislav Bušek tvrdí,
tvrdí, že by trasa ovlivnila zaměstnanost. Bohužel krajský úřad se snaží vlastně tuto chybu na někoho svrhnout, ale my se tomu bráníme. Vedení kraje jeho názor odmítá. Problémy se měly řešit dřív v rámci připravované studie. Pan starosta v každém případě zablokoval jakékoliv jednání o jiné variantě, než je varianta přeložky. On se ani neúčastnil výrobních výborů, kde se připravovala varianta severního obchvatu. Podle kraje zástupce města žádné připomínky k trase obchvatu nepodal. Nestalo se tak a bohužel musím říci, že ke škodě trhových svin. Starosta Radislav Bušek prosazuje jinou variantu. Přeložku hlavní silnice, která by vedla městem po komunikaci kolem Svinenského potoka. Ta varianta nejlepší je takzvaná ta přeložka, protože víme, že jediná ta je realizovatelná. Proti této možnosti se ale postavila část obyvatel města a zastupitelů. Přeložka by vedla kolem autobusového nádraží a dopravní problémy by prý nevyřešila. Já jsem proti této přeložce. Já osobně upřednostňuji severní obchvat. Jan Steinbauer návrh kraje vítá. Podle zastupitele je ale třeba, aby neomezoval práva lidí. Pro budoucnost ten severní obchvat určitě je nutný, ale ta podoba, která je teď načetnutá, potřebuje řadu úprav. Koridor pro obchvat se dá upravit, aby se vyhnul stávajícím objektům. Kraj ale nemůže změnit trasu bez opakovaného veřejného projednání. Svinenský starosta obchvat nechce. Pokud nezmění názor Jihočeský kraj nebo kraší zastupitelé, tak budeme to řešit i soudně. Já jsem se s podobným postojem ještě nikdy nesetkal. Náměstek hejtmana Jaromír Slíva odmítá tvrzení, že by obchvat měl stát miliardu korun. Varianta přeložky nám vychází zhruba na 90 milionů korun a varianta toho severního obchvatu na 130 milionů. Obchvat zůstává na papíře. Krajští zastupitelé o něm rozhodnou pravděpodobně na podzim. Jihočeský hejtman Jiří Zimola se na krajském úřadu setkal s polskou velvyslankyní. Diskutovali spolu o cestovním ruchu, společných projektech v kultuře a vzdělávání. Mluvili také o přidělování evropských peněz a jaderné energetice. Polská velvyslankyně se velmi zajímala o výstavu Země živitelka. Polští zemědělci by se na jihu Čech rádi prezentovali. Jihočeský kraj chce na vybrané tratě pustit soukromé dopravce. Vypsal totiž soutěž o 15-letou zakázku, která se týká dopravy na třech šumavských lokálkách. Jde o trať z Českých Budějovic do Černého kříže, spoj mezi Čičinicemi a Novým Údolím a trasu ze Strakonic do Volar. Zatím tady jezdí jen vlaky Českých drah. Vedení kraje chce zvýšit kvalitu služeb a zároveň ušetřit. Nové dopravce vybere kraj do konce tohoto roku. Strakonická nemocnice patří k nejlepším zdravotnickým zařízením nejen v kraji, ale také v celé republice. Pacientům poskytuje kvalitní péči a vyšší komfort na lůžkových odděleních. S tím souvisí i modernizace pavilonu chirurgických oborů. Strakonická nemocnice otevřela nový pavilon už na konci loňského roku. Zdravotnickou péči o pacienty soustředila do moderní budovy. Což je jaksi objekt, kde se nám podařilo centralizovat dvě operační centra, která byla původně rozptýlena, jedno menší gynekologické, jedno větší chirurgické do jednoho. Ze 7 operačních sálů vytvořili 4 centrální. Zlepšily se pracovní podmínky pro lékaře, sestry, ale i pacienty. Zvýšilo se jejich pohodlí. Jednak pacienti nemusí různě přecházet mezi jednotlivými provozy a mají tady hodně koncentrovanou tu péči. Na všech pokojích je sociální zařízení. Otýlie Vlasáková se do strakonické nemocnice dostala se zlomeným obratlem. Přestože jí čeká 6 týdnů klidu na lůžku, práci zdravotníků oceňuje. Od těch středního personálu, toho základního personálu až po lékaře a primáře, perfektní péče. Nejvytíženějším oddělením strakonické nemocnice je interna. Lékaři a sestry se starají o tisíce pacientů. Tak nejčastější problémy jsou bolesti na hrudi, bolesti břicha, teploty, zhoršení celkového stavu u většinou polymorbidních pacientů, to znamená u pacientů, kteří mají větší množství nemocí. Souvisí to s tím, jak se lidé dožívají vyššího věku. Na interním oddělení se zvyšuje počet přijatých pacientů. V loňském roce jsme dosáhli 3878 a v letošním roce si myslím, že bohatě přesáhneme hranici 4000. Léčí tady i lidi s kožními, infekčními nebo ortopedickými problémy, nejen ze Strakonicka. Posílají nám sem pacienty ze Sušicka, z Písecka, z Prachatic.
Přesto velký tlak na interně zvládají. Na jednotce intenzivní péče jsou 4 pokoje pro 10 pacientů. Lékaři se s pomocí kvalitních přístrojů zaměřili i na další obor. My tady máme docela dobře zavedenou a známou gastroenterologii, gastroenterologické centrum. Ve Strakonické nemocnici funguje v jiné podobě bez lůžkové části oční oddělení. I tady pacientů přibývá. V našem centru péče o zrak my provedeme zhruba kolem 900 až 1000 operací šedého zákalu za rok. Lékaři provedou v ambulantní péči celkem 1500 operací. U stárnoucí populace se projevují další choroby. Odborníkům pomáhá nový přístroj, optický tomograf. Je nám schopen ukázat, jak vypadají vrstvy sítnice u pacienta. Během několika vteřin dostanou lékaři přesný obraz poškozené sítnice. Strakonická nemocnice patří v hodnocení pacientů k nejlepším v republice. Ročně tady hospitalizují skoro 15 000 lidí. A pojďme do Jindřichova Hradce. Tam funguje půl roku s podporou Jihočeského kraje integrovaný dopravní systém. Pilotní projekt, který přináší výhody cestujícím, se zatím osvědčil. Nový model rozšířil městskou hromadnou dopravu z Jindřichova Hradce do jeho místních částí. Integrovaný dopravní systém funguje ve městě od ledna. V Jindřichově Hradci propojil hromadnou autobusovou dopravu s veřejnou linkovou dopravou, například do Horního Žďáru, Skrýchova nebo Děbolína. Jednoznačně se ukazuje, že tak, jak jsme si to odzkoušeli, je to přínosem. Systém je založen na návaznosti linkové dopravy na městskou. Cestujícím stačí jedna jízdenka. Je to zjednodušení a zlevnění autobusové dopravy v Jindřichově Hradci. Ta platnost těch jízdenek na oba dva druhy doprav je cestou budoucnosti. Dřív totiž lidé z místních částí Jindřichova Hradce museli platit za každý autobus zvlášť. Někteří třeba jezdili za 17 korun do města a pak přestupovali za 8 korun dál. Pro lidi z místních částí je cestování výhodnější. Marcela Bočková bydlí v Dolní Radouni, což je nejvzdálenější část Jindřichova Hradce. Děti, maminky na mateřské a seniori dojíždějí do města autobusem. Tak ti to všichni využívají a díky tomuto systému se jejich náklady podstatně snížily, protože ta částka je téměř poloviční. Člověk, který jezdí z Dolní Radouně do práce v Jindřichově Hradci, ušetří denně až 30 korun. Město zahrnulo s dopravcem do systému 20 autobusových zastávek. Zavedli nový ceník a výhodné karty. Je cena 1200 ročně, to znamená stovku na měsíc, to si myslím, že je výborná cena. Karty si v prvním pololetí koupilo téměř 400 lidí. Projekt nastartoval Jindřichův Hradec ve spolupráci s Jihočeským krajem. Podle zástupce města skončil dopravní systém v mínusu zhruba o 350 tisíc korun. Takže je tam určitá ztráta, kterou je třeba uhradit. Zaplatí kraj, který s přijatelným dotováním pilotního projektu počítal. Na letošní rok vyčlenil dostatek peněz. Jihočeský kraj podpořil tento projekt částkou 850 tisíc korun. Po půl roce fungování integrovaného dopravního systému se zdá, že má dvouletý zkušební projekt v Jindřichově Hradci budoucnost. Převládají více plusy než negativa tohoto modelu. V současné době už uvažujeme i o zavedení integrovaného dopravního systému i v rámci Českých Budějovic. K propojení městské hromadné dopravy s linkovou by mohlo dojít nejdřív v roce 2016. A magazín u nás v kraji ještě nekončí. V rozhovoru se dozvíte více o letních akcích ve Strakonicích. Dobrý den, dnes je hostem pořadu Otázka pro strakonický starosta Pavel Vondris. Dobrý den, pane starosto. Dobrý den, zdravím vás a všechny diváky Jihočeské televize. Pane starosto, my si spolu budeme povídat o létu, o tom zbytku léta, když to tak řeknu, který nás ještě čeká v srpnu, o té druhé polovině prázdnin. Na jaké zajímavé akce byste pozval ve druhé půlce prázdnin sem do Strakonic? Turisty samozřejmě. Tak to, co nás ve Strakonicích čeká vlastně teď v nejbližším víkendu, tak bude vlastně taková oslava tenisu ve Strakonicích, protože tenis slaví 60 let existence ve Strakonicích. Diváky bych pozval, nebo určitě do areálu, který obývá tenisový klub, kde budou moci vidět originál Davisova poháru například, ale i mnoho jiných dalších věcí. To bude něco pro sportovní fanoušky. Pak další velká akce, na které si myslím, že stojí to strakonické léto, je Mezinárodní dudácký festival. Tak v jakém termínu se letos uskuteční? Tak letos se uskuteční o něco dříve, začíná 21. srpna a bude trvat do neděle 24. srpna. Samozřejmě je to natolik ojedinělá akce nejenom z hlediska města, Jihočeského kraje, ale celé České republiky, že samozřejmě zvu všechny srdečně, protože je to, předpokládám, největší kulturní akce tohoto druhu vůbec v České republice. Když mluvíme o Mezinárodním dudáckém festivalu, tak už z toho je jasné, že to bude velká akce. Kolik dudáků a případně
Z jakých zemí by mohlo přijet sem do Strakonic? Tak těch účastníků se při každém ročníku je více jak 1000, takže pohybujeme se někde na počtech 1200, někdy až 1500. Samozřejmě to nese poměrně složité záležitosti z hlediska organizace celého festivalu, ale organizátoři už, kteří to mají na starosti, mají velké zkušenosti. A pochopitelně je to mezinárodní dudácký festival, kde ti účastníci přijíždí z celého světa, takže nejenom tady vlastně z nějakého blízkého okolí, z Evropy, ale i z jiných kontinentů. Předpokládám, že tam spousta menších akcí, ten program je určitě nabitý. Zeptám se na to, co to třeba pro vás, pro město a pro návštěvníky města znamená jednou za dva roky prostě pořádat dudácký festival. Je to velká akce. Tak je to akce velká. Podle počtu účastníků, a teď nemyslím těch, kteří vystupují, ale těch, kteří festival navštíví, podle toho, kolik se prodá vstupenek a podobně, tak se vlastně v té době zdvojnásobuje počet lidí, kteří ve městě jsou. Ono pochopitelně je to takové trošku zjednodušení. Znamená to samozřejmě poměrně složitou logistiku z hlediska ubytování, z hlediska stravování, ale zase je to akce natolik zajímavá a natolik výjimečná, že by se naše město této akce jen těžce vzdávalo. My jsme Jihočeši, takže zeptám se na to, jestli tady budou i folklorní soubory z jižních Čech. Pochopitelně, tak především to budou domácí tady vlastně z našeho práchenského souboru písní a tanců, ale budou pochopitelně i z těch jiných dalších, které tady v Jihočeském kraji působí. Ale jak říkám, nejde jenom o domácí soubory, ale jsou to samozřejmě soubory, které tady bývají tradičně, například Skotové, Španělé a podobně. Současně s Mezinárodním dudáckým festivalem tady pořádáte další akci. Co to bude? Tak vedle akce, která je kulturní a směřuje do této oblasti, tak se shodou okolností vlastně pro letošní rok sešla vedle té kulturní také sportovní akce, protože 21. srpna se koná běh městem. Je to již vlastně v té novodobé historii 20. ročník, takže ti, kteří navštíví město Strakonice, se mohou vyžít nejenom kulturně, ale i sportovně, takže samozřejmě všechny bych srdečně rád pozval a aby Strakonice navštívili, ve Strakonicích je co k vidění. Když jste říkal o tom, že ve Strakonicích je co vidět, tak samozřejmě každého napadne, co se děje na Strakonickém hradu. Tak jakou zajímavost, jakou zvláštnost teď řešíte na Strakonickém hradu? Tak i ti, kteří by do Strakonic přijeli v jiném čase, než bude Mezinárodní dudácký festival a běh městem, ale kdykoliv jindy v průběhu prázdnin, tak co mohou na hradě vidět, je vlastně takové dokončovací práce, poslední etapa rekonstrukce Strakonického hradu. A tam bych upozornil především na jednu věc. Při rekonstrukčních pracech se objevilo, že je tam vlastně ukrytá studna, o které nikdo nevěděl. A pravda je, že se povídá taková pověst, že tady v minulosti, protože řeka Otava, která obtéká Strakonický hrad, se o ní tradovalo, že je řekou zlatonosnou a bylo z jejich písků shromážděno větší množství zlata. A nikdo neví, kam se to zlato podělo, takže my čekáme, až se bude ta studna teďka, až ty archeologové ji vytěží, jestli tam náhodou ten poklad nebude na dně. Děkuji moc za rozhovor, pane starosto. Budu přát hodně štěstí, ať se vám Mezinárodní dudácký festival vydaří a nejen ten, samozřejmě i další akce a budu se těšit někdy příště opět na viděnou. Mějte se hezky. Děkuji moc, děkuji. Nejen tipy pro volný čas, ale i šaty pro váš významný den vám přináší svatební studio Avalon. I já vám přeji hezký den u sledování Jihočeské televize. Pokud jsou vám blízké muzikály, určitě si nenechte ujít věčný příběh lásky mladých milenců a nenávisti rodu Monteků a Capuletů přímo na nádvoří jednoho z nejkrásnějších zámků Hluboké nad Vltavou. Tento velký příběh dle předlohy Williama Shakespearea zhudebnil skladatel Zdeněk Barták. Během srpna máte možnost vybrat si hned z několika termínů. Prvním z nich je sobota 9. srpna. Představení začíná ve 8:45. V neděli vás zveme na oslavu 7. narozenin Zoodvorec u Borovan. Stanete se svědky křtu čerstvě narozeného lvíčka, komentovaného krmení opic, šimpanze, papoušků a šelem. Kromě toho budou připravené dílničky pro nejmenší, malování na obličej, soutěže a zajímavé výhry nejen pro děti. Pomalu už si určitě vybíráte program i na příští víkend. Ve dnech 16. a 17. srpna se uskuteční již tradiční kovářské slavnosti na Buškově Hamru. Shlédnout můžete ukázku kovářských a jiných lidových řemesel a staročeský jarmark. Těšit se můžete i na různá divadelní představení, jako je Kocour v botách, Pinokio, nebo na vystoupení šermířské skupiny Berit a Markýz. Pokud jste ještě technickou památku Buškův Hamr nenavštívili, v rámci kovářských slavností je ten správný čas.
Muzejní skvosty. To je název výstavy, kterou připravilo Jihočeské muzeum společně s Českobudějovickou radnicí. V prostorách radniční výstavní síně můžete obdivovat nejvýznamnější předměty, které jsou ve sbírce muzea uchovávány. Nejstarším vystaveným předmětem bude ampulka na balzámy, pocházející z 1. až 2. století. Nejmladším pak zlatá medaile České Budějovice mincovní město z roku 2001. K vidění je také jeden ze dvou ve světě známých exemplářů jízdního kola z roku 1887. Hlavní dominantou výstavy je ale jezdecký výjev s unikátním dámským sedlem. Ochutnávka toho nejlepšího, co ve svých depozitářích Jihočeské muzeum uchovává, zůstane v prostorách radnice až do 7. září. Za celou Jihočeskou televizi vám přeji hezký víkend a příjemné zážitky. Nejen tipy pro volný čas, ale i šaty pro váš významný den vám přináší svatební studio Avalon. Stavba za nádražní komunikace v Suchém Vrbném u Českých Budějovic se podle některých místních lidí zastavila. Podle dodavatele stavby probíhají práce podle harmonogramu. V Jordánu už se mohou koupat lidé. Muzikál Romeo a Julie se v srpnu vrací na zámek v Hluboké nad Vltavou. I dnes vás vítám u zpráv České televize. Hezký den. Práce na tzv. Zanádražní komunikaci v Suchém Vrbném se podle některých místních lidí zastavily. Tvrdí, že dělníci rozkopali silnici a od té doby se stavba nikam nepohla. Společnost Eurovia říká, že práce probíhají podle plánu. Vedení města ale sdružení přiznává. Kvůli šachtě v ulici Vrbenská se prý musel narychlo změnit projekt. Stavba za nádražní komunikace v Suchém Vrbném u Českých Budějovic zkomplikovala život některým místním obyvatelům. Řidiči, pokud nemají vyřízené povolení, musí po objízdných trasách. Několik ulic tady rozkopali dělníci v polovině července. Jaroslav Pospíšil má v Suchém Vrbném trafiku. Nejenže kvůli zavřené silnici přichází o peníze, navíc ale říká, že se stavba zastavila. Jsou to komplikace, že jo, jak v dopravě, tak pro lidi místní. A nejvíc jako vnímám to, že se tam nepracuje. Hodně lidí to štve, co tady chodí okolo, a říkají, že by se tam občas pracovat mohlo. Práci jsem tam viděl 3 dny akorát, jinak od té doby se tam občas někdo potuluje a jinak nic, práce stojí. Minulý týden se tady ještě pracovalo, ale tento týden stojí stroje, v zaměstnanci žádný, pracovníci a prostě se to úplně zastavilo. Společnost Eurovia, která má stavbu na starosti, říká, že vše probíhá podle plánu. Původní povrch silnice byl odstraněn a nyní probíhají přípravné práce pro přeložky inženýrských sítí. Konkrétně pro vodovod a kanalizace práce na těchto stavebních objektech budou v plném rozsahu zahájeny v příštím týdnu. Jakmile budou inženýrské sítě položeny, budeme pokládat nový povrch komunikací, včetně konstrukčních vrstev. To, že se práce na čas zastavily, ale město přiznává. Sice probíhají přípravné práce, ale za nádražku před několika dny zbrzdila šachta, kvůli které musel být narychlo změněn projekt. Došlo tam k drobnému zpoždění ohledně šachty, která je za ulici Vrbenskou, to znamená vlastně Dobrovodská plynárenská, kde se po odkrytí těch sítí se zjistilo, že se tam kříží kabel EONu a kanalizace, museli jsme to urychleně vyřešit prefabrikovanou jímkou změnou teda projektu. Stavba zatím probíhá plus minus nějaké dny zpoždění s harmonogramem. Stavba za nádražní komunikace v Suchém Vrbném je naplánována až do ledna příštího roku. Lucie Kándlová, Jihočeská televize. Ruské embargo na dovoz většiny potravin se na jihu Čech zřejmě nejvíc dotkne mlékárny Madeta. Tržby zpracovatele mléka se propadnou o stovky milionů korun. Mlékárna musí hledat nová odbytiště, což nebude jednoduché. Naopak ztráty ruského trhu se nemusí obávat jindřichohradecká likérka Fruko Schulz. Dovoz alkoholu totiž Rusko nezakázalo. Vodáci na jihu Čech budou mít o víkendu dobré podmínky na splouvání řek. Průtoky se díky dešťům mírně zvýšily. Vltava je splavná nejen od vyššího brodu do Českých Budějovic, ale i na horním toku v okolí Soumarského mostu. Samozřejmě jen s potřebnou registrací. Více vody je momentálně také v Otavě. Na dolním toku je dobře splavná Lužnice pod Táborem.
V řece Vltavě u vodní elektrárny na Sokolském ostrově v Českých Budějovicích byla v pátek krátce po 10:30 dopoledne nalezena mrtvá žena. Tělo leželo ve vodě u pravého břehu řeky Vltavy. Kriminalisté po jeho vytažení z vody odhadli věk ženy na 30 až 40 let. Její totožnost ale zatím neznají. Lékař na místě nařídil soudní pitvu. Ta by měla kriminalistům přinést další informace. V Jordánu se už mohou koupat lidé. Voda je podle hygieniků ke koupání vhodná. Odbahnění nádrže tu skončilo po 2,5 letech. Projekt vyšel na 460 milionů korun a zahrnoval i výstavbu spodní výpustě, která umožní manipulaci s vodní hladinou v případě povodní. Dalších 41 milionů korun si vyžádali opravy povodňových škod. Odbahnění bylo jednou z důležitých věcí, ale já tomu ještě předřazuji stavbu spodní výpusti, opravu hlavní hráze a některých břehových partií a určitě také vyjmutí pyrotechniky ze dna nádrže. Ta akce samozřejmě měla svůj nějaký průběh, svoje potíže. Jedním z vážných problémů bylo protržení hráze před 2 lety, kdy v Jordánu uhynulo 16 tun ryb. Dnes se vše podařilo dovést do zdárného konce. Ze dna zmizelo přes 260 tisíc krychlových metrů bahna. Nezanesená sedimentem by mohla nádrž v budoucnu zůstat, ale jen v případě vybudování čistícího zařízení. Jeho cena se pohybuje v řádu miliard korun a město o něm zatím neuvažuje. Dnešní stav je relativně uspokojivý, ale samozřejmě to, co bychom potřebovali, je postupně budovat v tom povodí za prvé protierozní úpravy, tak aby se omezily splachy a pochopitelně také zlepšení těch emisních ukazatelů na vypouštění odpadních vod z jednotlivých obcí. Tábor nyní zvažuje i koupy malého Jordánu od rybářů ze Štěčí Líhně Esox. Ten je součástí rozsáhlého povodí nad Táborem. Sloužit by měl k zachycení bahna a sedimentu. Bude to na rozhodování teď zastupitelstva jednak tohoto a myslím, že i toho příštího. Já osobně jsem pro, vidím to jako vodohospodář svojí profesí jako velmi, velmi důležitou věc. Jordán zásobuje Tábor pitnou vodou. Při normální výšce hladiny zadržuje až 3 miliony metrů krychlových vody. K normálu teď chybí přibližně 10 metrů. Některé části dna nádrže proto zarůstají zelení. Voda tu je ale hygieniky doporučená ke koupání a chystají se tu i stavební úpravy terénu pro vybudování přírodní plovárny. Bude nějaká převlíkárna, nějaké bife s občerstvením, ale bude to bez plavčíka, bez nějakého regulovaného provozu. Vendula Kostohryzová, Jihočeská televize. V Českých Budějovicích začnou na podzim fungovat dvě nové mateřské školy. Jedna vznikne v areálu nemocnice a druhá v objektu Vysoké školy technické a ekonomické. Dohromady tak vznikne v obou zařízeních 94 nových míst. České Budějovice patří k městům, které dlouhodobě trápí nedostatečná kapacita mateřských škol. Po letošním zápisu se v krajském městě nedostalo na 190 dětí, jejichž rodiče žádali o umístění do předškolních zařízení. Na vltavské vodní nádrži Orlík na Písecku platí na dvou místech zákaz koupání. Týká se lokalit Vojníkov a Podolsko. V těchto místech voda dlouhodobě vykazuje nedostatečnou kvalitu. Podle rozborů ve vodě byly překročeny hodnoty ukazatele sinic, vodního květu a není ideální průhlednost. U některých citlivých jedinců by se mohly vyskytnout zdravotní potíže. Hygienici proto doporučují, aby se lidé po koupání osprchovali čistou vodou. Pohonné hmoty v Jihočeském kraji za poslední týden mírně zlevnily. Natural 95 průměrně stojí 36 korun a 68 haléřů, nafta 35,90. Benzín i nafta v Jihočeském kraji zůstávají stále levnější než je celostátní průměr. V případě Naturalu 95 je rozdíl 16 haléřů, u nafty jde o 27 haléřů. Úspěšný muzikál Romeo a Julie se v srpnu po několika letech vrací na zámek v Hluboké nad Vltavou. Známý příběh lásky mladých milenců a nenávisti dvou rodů je velkým tahákem pro diváky. Muzikálové zpracování předlohy Williama Shakespearea láká i díky hudbě skladatele Zdeňka Bartáka. Příběh lásky slavných milenců, ale i nenávisti mezi Capulety a Montecchi. To je muzikál Romeo a Julie, který se v srpnu odehraje na zámku Hluboká. Série představení začíná o víkendu. Vy se díváte na záběry z generálky. Chci jenom si dát mír. Zastrč ten meč, anebo mi je pomoc rozrazit. S mečem jdeš hlásat mír. V muzikálu nechybí láska, romantika ani komplikované vztahy, napětí a souboje. V roli Julie se opět představí skvělá zpěvačka Zuzana Benešová. To je víc než o čem sním, to si sotva zaslouží. Je
to velká role, je to docela obtížná role, ale já už ji hraju po několikáté a mám k ní silné pouto, takže se na to moc těším. Na nádvoří Hlubockého zámku se Romeo a Julie vrací po třech letech. V muzikálu se představí 40 účinkujících, kteří zkoušeli dva měsíce. Je nová choreografie, Petra Parvoničová se o ní postarala tentokrát a je výborná. A je tam taky spoustu bravurních nových zpěváků a tanečníků. Náročný režisér David Kody se letos postaral o nové pojetí některých scén. Že by to mělo být zase o stupeň výš, než to bylo před 3-4 lety. Partnerem krásné Julie bude Romeo Jan Kopečný. Muzikálovému zpracování slavného příběhu nic nechybí. Divákům nabídne ještě něco navíc. Tak především super zpěv, tanec a herectví. A Romeo a Julie má ještě jednu výhodu, a to, že je to překrásný titul, samozřejmě William Shakespeare, a ještě k tomu nádherná hudba Zdeňka Bartáka. I asi proto ten Zdeněk Barták dostal tu světovou cenu Grand Prix v Soulu v roce 2002. Takže myslím, že by to měl být zážitek pro diváky. Jihočeské publikum pozná budějovickou operní zpěvačku Ivu Hošpesovou. Muzikál se na Hluboké bude hrát 8krát. Já se teda těším na každý večer, protože po každý je to jiný publikum a jiná atmosféra. Jihočeský Romeo Jan Kopečný přiznal, že se na zámku vyrovnává s trémou. Já osobně mám v sobě obrovský tlak a nervozitu, ale po těch prvních výstupech už to pomalinku klesá a ten konec už si v podstatě jenom užívá. Jak Kopečný, tak Benešová už ale v muzikálech ukázali, že jsou výbornými zpěváky. Muzikál Romeo a Julie nabízí silný příběh s krásnou hudbou. O lístky je proto velký zájem. Zprávy jsou u svého konce, já se na vás těším brzy na viděnou. Navštivte prodejnu společnosti Obelisk Praha SRO v Písku na Pražské. Dodáme kanalizace, drenáže, vodovody, ploty, dlažby, betonové výrobky, koupelny, topení. Najdete nás také v Českém Krumlově, Husinci, Jindřichově Hradci a Českých Budějovicích. Autobazár EU Automobile je v prodeji ojetých aut s extra zárukou a výhodným financováním na prvním místě www.euautomobile.cz. Lesní družstvo obcí Přídolí se zabývá komplexními službami v oblasti lesnictví. Nabízíme vám těžbu a přibližování dřeva, pěstební činnost, výkup a prodej dřevní hmoty, odborná správa lesních majetků, prodej palivového dřeva dle požadavků klienta. Najdete nás na www.ldopřidolí.cz. Kaparo. Vysoce kvalitní omítky, fasádní a interiérové barvy v Litvínovicích, Štecherově Mlýně, v prodejně barvy Komplet. Kaparol je tu pro vás. Rádi byste poznali pravou vůni tmu a seznámili se s historií hornictví na Českokrumlovsku? Pak jsou prohlídky podzemí grafitového dolu v Českém Krumlově přímo pro vás. Zažijte hornickou profesi na vlastní kůži. www.grafitovidul.cz. Jihočeský kraj plánuje obchvat trhových svinů, vedení města ho ale nechce. Strakonická nemocnice poskytuje kvalitní péči pacientům z několika okresů. V Jindřichově Hradci funguje půl roku integrovaný dopravní systém, cestujícím vyhovuje. Vítám vás u magazínu U nás v kraji. Hezký den.
Radní Trhových Svinů nesouhlasí s trasou severního obchvatu města, kterou vypracoval Jihočeský kraj. Vybudování komunikace by omezilo rozvoj firem a narušilo klidovou zónu. Vedení kraje názor radních překvapil. Na negativní dopady ho město předem neupozornilo a nevyjádřilo se ani ke zpracované studii. Jihočeský kraj vypracoval trasu severního obchvatu, který má v budoucnu vyřešit nárůst dopravy v centru Trhových Svinů. Měla by ulehčit takovému tomu úzkému hrdlu v průtahu Trhových Svinů, kde je mnohdy možná dopravní situace poměrně složitá. Trasa severního obchvatu vede přes Otěvěk kolem klidové zóny a Hřbitova přes Červený vrch. Starosta Trhových Svinů ale s návrhem nesouhlasí. Je velice důležitý, že omezuje rozvoj dvou firem, které zaměstnávají dohromady 600 lidí. Starosta Radislav Bušek tvrdí, že by trasa ovlivnila zaměstnanost. Bohužel krajský úřad se snaží vlastně tuto chybu na někoho svrhnout, ale my se tomu bráníme. Vedení kraje jeho názor odmítá. Problémy se měly řešit dřív v rámci připravované studie. Pan starosta v každém případě zablokoval jakékoliv jednání o jiné variantě, než je varianta přeložky. On se ani neúčastnil výrobních výborů, kde se připravovala varianta severního obchvatu. Podle kraje zástupce města žádné připomínky k trase obchvatu nepodal. Nestalo se tak a bohužel musím říci, že ke škodě Trhových Svin. Starosta Radislav Bušek prosazuje jinou variantu. Přeložku hlavní silnice, která by vedla městem po komunikaci kolem Svinenského potoka. Ta varianta nejlepší je takzvaná ta přeložka, protože víme, že jediná ta je realizovatelná. Proti této možnosti se ale postavila část obyvatel města a zastupitelů. Přeložka by vedla kolem autobusového nádraží a dopravní problémy by prý nevyřešila. Já jsem proti této přeložce. Já osobně upřednostňuji severní obchvat. Jan Steinbauer návrh kraje vítá. Podle zastupitele je ale třeba, aby neomezoval práva lidí. Pro budoucnost ten severní obchvat určitě je nutný, ale ta podoba, která je teď načetnutá, potřebuje řadu úprav. Koridor pro obchvat se dá upravit, aby se vyhnul stávajícím objektům. Kraj ale nemůže změnit trasu bez opakovaného veřejného projednání. Svinenský starosta obchvat nechce. Pokud nezmění názor Jihočeský kraj nebo kraj zastupitelé, tak budeme to řešit i soudně. Já jsem se s podobným postojem ještě nikdy nesetkal. Náměstek hejtmana Jaromír Slíva odmítá tvrzení, že by obchvat měl stát miliardu korun. Varianta přeložky nám vychází zhruba na 90 milionů korun a varianta toho severního obchvatu na 130 milionů. Obchvat zůstává na papíře. Krajští zastupitelé o něm rozhodnou pravděpodobně na podzim. Jihočeský hejtman Jiří Zimola se na krajském úřadu setkal s polskou velvyslankyní. Diskutovali spolu o cestovním ruchu, společných projektech v kultuře a vzdělávání. Mluvili také o přidělování evropských peněz a jaderné energetice. Polská velvyslankyně se velmi zajímala o výstavu Země živitelka. Polští zemědělci by se na jihu Čech rádi prezentovali. Jihočeský kraj chce na vybrané tratě pustit soukromé dopravce. Vypsal totiž soutěž o 15-letou zakázku, která se týká dopravy na třech šumavských lokálkách. Jde o trať z Českých Budějovic do Černého kříže, spoj mezi Čičinicemi a Novým Údolím a trasu ze Strakonic do Volar. Zatím tady jezdí jen vlaky Českých drah. Vedení kraje chce zvýšit kvalitu služeb a zároveň ušetřit. Nové dopravce vybere kraj do konce tohoto roku. Strakonická nemocnice patří k nejlepším zdravotnickým zařízením nejen v kraji, ale také v celé republice. Pacientům poskytuje kvalitní péči a vyšší komfort na lůžkových odděleních. S tím souvisí i modernizace pavilonu chirurgických oborů. Strakonická nemocnice otevřela nový pavilon už na konci loňského roku. Zdravotnickou péči o pacienty soustředila do moderní budovy. Což je jaksi objekt, kde se nám podařilo centralizovat dvě operační centra, která byla původně rozptýlena, jedno menší gynekologické, jedno větší chirurgické do jednoho. Ze 7 operačních sálů vytvořili 4 centrální. Zlepšily se pracovní podmínky pro lékaře, sestry, ale i pacienty. Zvýšilo se jejich pohodlí. Jednak pacienti nemusí různě přecházet mezi jednotlivými provozy a mají tady hodně koncentrovanou tu péči. Na všech pokojích je sociální zařízení. Otýlie Vlasáková se do strakonické nemocnice dostala se zlomeným obratlem. Přestože jí čeká 6 týdnů klidu na lůžku, práci zdravotníků oceňuje. Od těch středního personálu, toho základního personálu až po lékaře a primáře, perfektní péče.
Nejvytíženějším oddělením Strakonické nemocnice je interna. Lékaři a sestry se starají o tisíce pacientů. Tak nejčastější problémy jsou bolesti na hrudi, bolesti břicha, teploty, zhoršení celkového stavu u většinou polymorbidních pacientů, to znamená u pacientů, kteří mají větší množství nemocí. Souvisí to s tím, jak se lidé dožívají vyššího věku. Na interním oddělení se zvyšuje počet přijatých pacientů. V loňském roce jsme dosáhli 3878 a v letošním roce si myslím, že bohatě přesáhneme hranici 4000. Léčí tady i lidi s kožními, infekčními nebo ortopedickými problémy, nejen ze Strakonicka. Posílají nám sem pacienty ze Sušicka, z Písecka, z Prachatic. Přesto velký tlak na interně zvládají. Na jednotce intenzivní péče jsou 4 pokoje pro 10 pacientů. Lékaři se s pomocí kvalitních přístrojů zaměřili i na další obor. My tady máme docela dobře zavedenou a známou gastroenterologii, gastroenterologické centrum. Ve Strakonické nemocnici funguje v jiné podobě bez lůžkové části oční oddělení. I tady pacientů přibývá. V našem centru péče o zrak my provedeme zhruba kolem 900 až 1000 operací šedého zákalu za rok. Lékaři provedou v ambulantní péči celkem 1500 operací. U stárnoucí populace se projevují další choroby. Odborníkům pomáhá nový přístroj, optický tomograf. Je nám schopen ukázat, jak vypadají vrstvy sítnice u pacienta. Během několika vteřin dostanou lékaři přesný obraz poškozené sítnice. Strakonická nemocnice patří v hodnocení pacientů k nejlepším v republice. Ročně tady hospitalizují skoro 15 000 lidí. A pojďme do Jindřichova Hradce. Tam funguje půl roku s podporou Jihočeského kraje integrovaný dopravní systém. Pilotní projekt, který přináší výhody cestujícím, se zatím osvědčil. Nový model rozšířil městskou hromadnou dopravu z Jindřichova Hradce do jeho místních částí. Integrovaný dopravní systém funguje ve městě od ledna. V Jindřichově Hradci propojil hromadnou autobusovou dopravu s veřejnou linkovou dopravou, například do Horního Žďáru, Skrýchova nebo Děbolína. Jednoznačně se ukazuje, že tak, jak jsme si to odzkoušeli, je to přínosem. Systém je založen na návaznosti linkové dopravy na městskou. Cestujícím stačí jedna jízdenka. Je to zjednodušení a zlevnění autobusové dopravy v Jindřichově Hradci. Ta platnost těch jízdenek na oba dva druhy doprav je cestou budoucnosti. Dřív totiž lidé z místních částí Jindřichova Hradce museli platit za každý autobus zvlášť. Někteří třeba jezdili za 17 korun do města a pak přestupovali za 8 korun dál. Pro lidi z místních částí je cestování výhodnější. Marcela Bočková bydlí v Dolní Radouni, což je nejvzdálenější část Jindřichova Hradce. Děti, maminky na mateřské a seniori dojíždějí do města autobusem. Tak ti to všichni využívají a díky tomuto systému se jejich náklady podstatně snížily, protože ta částka je téměř poloviční. Člověk, který jezdí z Dolní Radouně do práce v Jindřichově Hradci, ušetří denně až 30 korun. Město zahrnulo s dopravcem do systému 20 autobusových zastávek. Zavedli nový ceník a výhodné karty. Je cena 1200 ročně, to znamená stovku na měsíc, to si myslím, že je výborná cena. Karty si v prvním pololetí koupilo téměř 400 lidí. Projekt nastartoval Jindřichův Hradec ve spolupráci s Jihočeským krajem. Podle zástupce města skončil dopravní systém v mínusu zhruba o 350 tisíc korun. Takže je tam určitá ztráta, kterou je třeba uhradit. Zaplatí kraj, který s přijatelným dotováním pilotního projektu počítal. Na letošní rok vyčlenil dostatek peněz. Jihočeský kraj podpořil tento projekt částkou 850 tisíc korun. Po půl roce fungování integrovaného dopravního systému se zdá, že má dvouletý zkušební projekt v Jindřichově Hradci budoucnost. Převládají více plusy než negativa tohoto modelu. V současné době už uvažujeme i o zavedení integrovaného dopravního systému i v rámci Českých Budějovic. K propojení městské hromadné dopravy s linkovou by mohlo dojít nejdřív v roce 2016. A magazín u nás v kraji ještě nekončí. V rozhovoru se dozvíte více o letních akcích ve Strakonicích. Dobrý den, dnes je hostem pořadu Otázka pro strakonický starosta Pavel Vondris. Dobrý den, pane starosto. Dobrý den, zdravím vás a všechny diváky Jihočeské televize. Pane starosto, my si spolu budeme povídat o létu, o tom zbytku léta, když to tak řeknu, který nás ještě čeká v srpnu, o té druhé polovině prázdnin. Na jaké zajímavé akce byste pozval ve druhé půlce prázdnin sem do Strakonic? Turisty samozřejmě. Tak to, co nás ve Strakonicích čeká vlastně teď v nejbližším víkendu, tak bude vlastně taková oslava
tenisu ve Strakonicích, protože tenis slaví 60 let existence ve Strakonicích. Diváky bych pozval, nebo určitě do areálu, který obývá tenisový klub, kde budou moci vidět originál Davisova poháru například, ale i mnoho jiných dalších věcí. To bude něco pro sportovní fanoušky. Pak další velká akce, na které si myslím, že stojí to strakonické léto, je Mezinárodní dodácký festival. Tak v jakém termínu se letos uskuteční? Tak letos se uskuteční o něco dříve, začíná 21. srpna a bude trvat do neděle 24. srpna. Samozřejmě je to natolik ojedinělá akce nejenom z hlediska města, jeho českého kraje, ale celé České republiky, že samozřejmě zvu všechny srdečně, protože je to, předpokládám, největší kulturní akce tohoto druhu vůbec v České republice. Když mluvíme o Mezinárodním dudáckém festivalu, tak už z toho je jasné, že to bude velká akce. Kolik dudáků a případně z jakých zemí by mohlo přijet sem do Strakonic? Tak těch účastníků se při každém ročníku je více jak 1000, takže pohybujeme se někde na počtech 1200, někdy až 1500. Samozřejmě to nese poměrně složité záležitosti z hlediska organizace celého festivalu, ale organizátoři už, kteří to mají na starosti, mají velké zkušenosti. A pochopitelně je to Mezinárodní dudácký festival, kde ti účastníci přijíždí z celého světa, takže nejenom tady vlastně z nějakého blízkého okolí, z Evropy, ale i z jiných kontinentů. Předpokládám, že tam spousta menších akcí, ten program je určitě nabitý. Zeptám se na to, co to třeba pro vás, pro město a pro návštěvníky města znamená jednou za dva roky prostě pořádat dudácký festival. Je to velká akce. Tak je to akce velká. Podle počtu účastníků, a teď nemyslím těch, kteří vystupují, ale těch, kteří festival navštíví, podle toho, kolik se prodá vstupenek a podobně, tak se vlastně v té době zdvojnásobuje počet lidí, kteří ve městě jsou. Ono pochopitelně je to takové trošku zjednodušení. Znamená to samozřejmě poměrně složitou logistiku z hlediska ubytování, z hlediska stravování, ale zase je to akce natolik zajímavá a natolik výjimečná, že by se naše město této akce jen těžce vzdávalo. My jsme Jihočeši, takže zeptám se na to, jestli tady budou i folklorní soubory z jižních Čech. Pochopitelně, tak především to budou domácí tady vlastně z našeho práchenského souboru písní a tanců, ale budou pochopitelně i z těch jiných dalších, které tady v Jihočeském kraji působí. Ale jak říkám, nejde jenom o domácí soubory, ale jsou to samozřejmě soubory, které tady bývají tradičně, například Skotové, Španělé a podobně. Současně s Mezinárodním dudáckým festivalem tady pořádáte další akci. Co to bude? Tak vedle akce, která je kulturní a směřuje do této oblasti, tak se shodou okolností vlastně pro letošní rok sešla vedle té kulturní také sportovní akce, protože 21. srpna se koná běh městem. Je to již vlastně v té novodobé historii 20. ročník, takže ti, kteří navštíví město Strakonice, se mohou vyžít nejenom kulturně, ale i sportovně, takže samozřejmě všechny bych srdečně rád pozval a aby Strakonice navštívili, ve Strakonicích je co k vidění. Když jste říkal o tom, že ve Strakonicích je co vidět, tak samozřejmě každého napadne, co se děje na Strakonickém hradu. Tak jakou zajímavost, jakou zvláštnost teď řešíte na Strakonickém hradu? Tak i ti, kteří by do Strakonic přijeli v jiném čase, než bude Mezinárodní dudácký festival a běh městem, ale kdykoliv jindy v průběhu prázdnin, tak co mohou na hradě vidět, je vlastně takové dokončovací práce, poslední etapa rekonstrukce Strakonického hradu. A tam bych upozornil především na jednu věc. Při rekonstrukčních pracech se objevilo, že je tam vlastně ukrytá studna, o které nikdo nevěděl. A pravda je, že se povídá taková pověst, že tady v minulosti, protože řeka Otava, která obtéká Strakonický hrad, se o ní tradovalo, že je řekou zlatonosnou a bylo z jejich písků shromážděno větší množství zlata. A nikdo neví, kam se to zlato podělo, takže my čekáme, až se bude ta studna teďka, až ty archeologové ji vytěží, jestli tam náhodou ten poklad nebude na dně. Děkuji moc za rozhovor, pane starosto. Budu přát hodně štěstí, ať se vám Mezinárodní dudácký festival vydaří a nejen ten, samozřejmě i další akce a budu se těšit někdy příště opět na viděnou. Mějte se hezky. Děkuji moc, děkuji. Nejen tipy pro volný čas, ale i šaty pro váš významný den vám přináší svatební studio Avalon. I
I já vám přeji hezký den usledování Jihočeské televize. Pokud jsou vám blízké muzikály, určitě si nenechte ujít věčný příběh lásky mladých milenců a nenávisti rodu Monteků a Capuletů přímo na nádvoří jednoho z nejkrásnějších zámků Hluboké nad Vltavou. Tento velký příběh dle předlohy Williama Shakespearea zhudebnil skladatel Zdeněk Barták. Během srpna máte možnost vybrat si hned z několika termínů. Prvním z nich je sobota 9. srpna. Představení začíná ve 8:45. V neděli vás zveme na oslavu 7. narozenin Zoo Dvorec u Borovan. Stanete se svědky křtu čerstvě narozeného lvíčka, komentovaného krmení opic, šimpanze, papoušků a šelem. Kromě toho budou připravené dílničky pro nejmenší, malování na obličej, soutěže a zajímavé výhry nejen pro děti. Pomalu už si určitě vybíráte program i na příští víkend. Ve dnech 16. a 17. srpna se uskuteční již tradiční kovářské slavnosti na Buškově Hamru. Shlédnout můžete ukázku kovářských a jiných lidových řemesel a staročeský jarmark. Těšit se můžete i na různá divadelní představení, jako je Kocour v botách, Pinokio, nebo na vystoupení šermířské skupiny Berit a Markýz. Pokud jste ještě technickou památku Buškův Hamr nenavštívili, v rámci kovářských slavností je ten správný čas. Muzejní skvosty. To je název výstavy, kterou připravilo Jihočeské muzeum společně s Českobudějovickou radnicí. V prostorách radniční výstavní síně můžete obdivovat nejvýznamnější předměty, které jsou ve sbírce muzea uchovávány. Nejstarším vystaveným předmětem bude ampulka na balzámy, pocházející z 1. až 2. století. Nejmladším pak zlatá medaile České Budějovice mincovní město z roku 2001. K vidění je také jeden ze dvou ve světě známých exemplářů jízdního kola z roku 1887. Hlavní dominantou výstavy je ale jezdecký výjev s unikátním dámským sedlem. Ochutnávka toho nejlepšího, co ve svých depozitářích Jihočeské muzeum uchovává, zůstane v prostorách radnice až do 7. září. Za celou Jihočeskou televizi vám přeji hezký víkend a příjemné zážitky. Nejen tipy pro volný čas, ale i šaty pro váš významný den vám přináší svatební studio Avalon.